Z Moravy, možná si uradovala, to budeme říkat správně ze Slezska, takže náš přítel Radovan praví vždycky, ta naše písnička nejoblíbenější, na Tatru sa blízká hromy divo vínu a Čechy se z Moraváky v prsa bílu. Takže kdo umí zpívat, tak může se přidat, jako když se dívá třeba na Ligu mistrů nebo na nějaký reprezentační zápasy české fotbalové reprezentace, tak vidíte, že většina hráčů se přidá k hymně a zpívá, takže děti můžete zpívat a na motivace rodiče taky se můžou přidat a bude to takový jeden velký tady z Dukovických horám české národní hymny. Takže Renco, je to tvoje DJ Vena, může začít. Větu, kterou letos zimě pronesl pan Putin v Soči. Tak to byl určitě v Londýně nějaký významný představitel. V Americe každý 4 roky na olympiádě to pronese významný státní. No tady to pronese po 2 letech pan Jiří Zdroj. Kde se to budu teda já? Takže maminky, babičky, dědečkové, tetičky, rozhodčí, milí Honzíku, děti, účastníci, sportovci, poníci, poníčci, já považuji tímto aktem letošní mistrovství České republice pony za zahájené. Právě teď! Poprosíme zelená jezdce symbolicky tady vedla o pracovišti a pak poprosíme všechny jezdce, aby se nám shromáždili zde na tribuně, nebojte připraven ještě krátký program Vinny Horsů a pochopitelně pak ještě poprosíme ještě, jestli rodiče pomrají pro dětské nějaké věcičky na sebe, aby nám tady moc neumrzli, aby byli zítra ještě fit pozítří taktéž, takže krátké a rychlé rozloučení a pak poprosím děcka, aby se nám vrátili na tribunku, nebo proběhne po odchodu a následujeme příchodu se na ně představení Vinny Horsů. Takže odcházíme za hlavní komisařkou a víceprezidentkou České republiky. Aspirace, papi, amici.
Pojďte, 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 pojď